Pohyb velkým motorem, už tady nebude 4 minuty. Jeden! Pohyb! Nesmím, musím si zvráceně. Myslím, že tam nesmím jenom v noci. A je němčina neinstalována, tak přehodíme. Vidíme, jestli je posunutá i němčina. Takže kdyby někdo lidem, kde třeba musí to vytvořit nové kolečko témami. OK. Když tak v češtině si můžu poprosit, díky. A stačí, když mi jako udáš seznam témat, já to do toho kolečka jenom co to dalo cizí, co to dalo vlastní. Kommt schon, bewegt euch! Los! Los, a je to taky posunutý. No. Kupu. Tady, to zhradí. Tak jdem. Běž na hradbě v zhradí. Jsou tady kumpáni. Kriste, skončíme jako skalice. Při prvním kole jsem použil, no. Přesně tak. Pohleďte, kterak si samozvaný král získává lásku a úctu svých věrných poddaných. Věru, Božku. Zikmund Lucemburský má nesporný talent získávat lid na svoji stranu. Kurva, jo. Ale možná Je tam budeš dost. překvapen. Nemyslím si, že na nás dnes ty pohánské psy poštve. Buď zdrav, pane Stalmberku. To je on. To je ten parchant, co vedl útok na skalici a zabil mi rodiče. Nebuď blbej, chceš skončit jako v voni nebo co? Jsem Markvart von Aulitz a jsem tu jménem Zikmunda Lucemburského, krále z ulice. Uher a Chorvatska, který se rozhodl zakročit proti narušitelům zemských pořádků a zjednat v zemi Ordnung jménem svého bratra krále Václava IV. Zjednávání řádu vypalováním královských statků. Zdravím tě, pane Markvarte. Snaha zjednat v této zmatky zmítané zemi pořádek je od králova bratra velice Maďarsky ušlechtilá. budou mluvit všichni ty kumání, takže tu si ještě Zdá se mi užiješ. ovšem, že jste se svou armádou poněkud zabloudili. Jakožto purkrabí Pražského hradu jsem králi zcela zavázán. A tady na Talmberku panoval až do vašeho příjezdu božský klid. Čemu tedy vděčíme za vaši návštěvu? Včera se jeho výsost rozhodla zakročit proti zemskému škůdci Racku Kobylovi, který stříbrem z dolů ve Skalici podporoval vzpouru proti koruně. Bohužel Kobyla utekl. Nevíš náhodou, urozený pane, kde by se teď mohl nacházet? Pokud je mi známo, tak pan Racek byl královským hejtmanem ve Skalici. Jen těžko si dovedu představit, že by se proti našemu králi bouřil. Ale budiš. Nicméně tě ujišťuji, pane, že na Talmberku Racek není. Byl by to v skutku hlupák, kdyby z jednoho hradu, ve kterém se nemá šanci ubránit, uprchl do jiného, kde ji má ještě menší. Nebo snad máš pocit, že mé skromné sídlo představuje pro vaši armádu nějakou překážku? Mám tedy vyřídit, že Racek Kobyla na Talmberku není a ty jsi mu plně loajální? Racek Kobyla tu není. A já rozhodně nemám v úmyslu plést se do cizích sporů, kterými nemám co získat. Dobře tedy? Jak myslíš? Vyřídím to a doufám, že král bude ve stejně dobrém rozmaru, v jakém se zdáš být ty.
Ti, kdož mají čisté svědomí a štít, mohou být v dobrém rozmaru i ve chvílích, jako je tato, kdy moc důvodů k radosti v skutku není. S Bohem, pane. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Máš můj nehynoucí obdiv, pane. Ale prosím tě, Božku. Běž na hradbu v předhradí, hotovo. Nahoru stránku toho kolesa si nepamatáš. Pamatám, mám to propojený s Twitchem, takže do toho kolesa ty se nedostaneš. Musel bych ti dát kompletní přihlaškovač do Twitche. Takže mně stačí opravdu ten seznam, to kolo je vytvořený, já do toho ten seznam jenom nahraju a ono se automaticky vytvoří, takže úplně v klidu. Pak stačí jenom ten seznam. Tak jo, čete, jdem si pokecat. Pošlem ti na Discord, OK. Potřebuji se dostat do Skalice. Pane Božku, potřebuju do Skalice. Hochu, co bys tam dělal? Zikmund možná otáhl, ale místo něj se to tam teď bude hemžit. Lapky, dezertýry a další verbeží. Navíc, tvůj pán chtěl, abys zůstal tady. Pane Božku, zemřeli mi tam rodiče. Přece je tam nenechám, aby je sežrali psi. Co bys na mém místě dělal ty? Je mi líto, chlapče, ale já poslouchám rozkazy. Budeš muset počkat, až se všechno uklidní a tvůj pán změní názor. Proč Zikmund vypálil Skalici a přijel i sem? To je válka, hochu. Páni se rozhodli, že vezmou věci do svých rukou a vypořádají se s těma, kterým by se to nemuselo líbit. A pan Racek je bohužel jeden z těch, co se jim to nelíbí a navíc sedí na hromadě stříbra, kterým by mohl podporovat příznivce krále Václava. Co Zikmund chce? Co se stalo v Kutný Hoře? Kuttenbergu? No, jsem prostý voják, ale taky mi Bůh nadělil uši. A něco vím od pana Diviše a něco od těch, kteří utekli před Zikmundem. Bylo jich hodně? Moc, ale tohle byli kutnohorský žoldáci, kteří se za mnou zastavili, protože se známe z dřívějška. Aha. Jsou to vlastně všechno vysoký panský hry. V Praze se proti králi Václavovi ustavila panská jednota. Samý bohatý šlechtici, kterým se Václav z nějakého důvodu nelíbí. Celým tomhle spolčení proti králi měl určitě prsty Zikmund, a to skrz svého a králova bratrance Jošta. A tahle jednota mu pomohla zajmout krále Václava. A proč teda Zikmund táhl na Kutnou Horu? Co myslíš ty? Jo, díky Lukino, 200 otázek, OK. Protože leží v úrodném kraji, má plný sípky a dokáže nasytit Zikmundovo vojsko? Ale kdeže? Král Karel, dej mu pánbu věčnou slávu, budoval Prahu jako pravý královský město. Za to Václav si oblíbil Kutnou Horu. Je to totiž vedle Prahy nejdůležitější město Čech a vlastně celého císařství římského. Kdo ovládá kutnohorský stříbro, ten je králem. A Kutná Hora teda byla na straně Václava, protože jí měl rád? Vidíš, že to začínáš chápat. Když Zikmund uvěznil Václava a ovládnul Prahu,
začali proti němu hned chystat vojsko. Takže útokem na Kuttenberg Zikmund zabil hned 2 mouchy jednou ranou. Porazil mocný příznivce Václava, který se mu chtěli postavit, a zároveň se dostal k nesmírnému bohatství. Co jsou vlastně začty kumáni? Moc toho o nich teda nevím, jenom to, co říkal Komod. Svině. Přitáhli od východu do Uher a usadili se tam. Jsou to divoký lidi a nemilosrdní bojovníci. Spousta pánů už v minulosti nechtěla, aby z nich uherský králové dělali svý vojáky. Nectějí náš způsob boje. Ale když jde o moc a peníze, je všechno povolený, i když to porušuje pravidla. Ale věř mi, že o peníze nebo o moc jde vždycky. Tak dík Božku. Známe Božka, všechno spraví, známe Božka, Šikulu, Béda a Julča, Rolík a Mak, tyhle tu všichni překvapí vás, známe Božka. Musel jsem. Potřebuju zvětšit přístavek. Ale Je teď to si ho strašný, porazil na co se teď v podzim. naší zemi děje. To ještě nemohl Blíží se vyhnít. konec světa. To ne, To ti ale povídám. odsekal jsem Bůh tenkrát nás kořeny. ochraňuje. Tak jsi měl na půl Všechno na to hotovo. ukazuje, nevidíš? Kéžby. OK, čete. Kdo ještě nespí, jedničku do chatu. Co tu máme? Pohřby své blízké, sežinci koně, dostaň se z hradu. OK. Takže potřebujeme se dostat s koněm nejlépe. Potřebujeme se dostat z hradu. 4. Máme pořád moderátora. Martinka je tu tak super. Super, super. Nepočúvam, jasně, jak jinak. Radíme. Pánbu pozdrav. Potřebuju ven. Potřebuju se dostat ven. A já zas potřebuju nový zuby. Zapomeň na toho fů. Pán Diviš zakázal otvírat bránu a tebe zvlášť nemáme pouštět. Teď akorát říká, že se budeš divit, že jí hry nebaví, ale teď jí to baví, zázrak. Tak to jsem moc rád, že tě to baví. On je to super. Jediný, co mi trošku štve, je ten zvuk, ale jinak ta hra je fakt jako super a je to fakt jako vtipný. Na to, že streamy o hrách mě nebaví, tak tohle je dobrý, má to hezkou grafiku a tak a navíc mám ráda historii, takže tak to počkej, až budeme hrát 2. To je tyhle, tak 100krát lepší. Jsem ochotný zaplatit, pan Bořek to povolil, to asi neukecám. Víš, kdo já jsem, to asi taky úplně ne to, plus mě nebo uvidíš, to nevyjde nic. To z toho nevyjde nic, akorát si skurvím reputaci. Vlastně nic. Konec rozhovoru. Dobrá. Ono, já bych to tady asi mohl skočit a běžet. Rozbil bych si asi držku. Co to koně? Tady jsou koně. Koněvové. Pod koní. Nejde s tebou mluvit? Nejde. Vesničan seká dříví. Stráž. Pozdrav pánbu. Pozdrav pánbu. Není to nějaký obchodník? Tak zkusíme toho obchodníka, no. Nevíš, u koho bych mohl Když si nakoupit? potřebuješ nějaký jídlo, tak se No, zkus jestli poptat v kuchyni, potřebuješ ale jestli nějaký scháníš jídlo, něco, tak prodáváš se něco zkus jiného, tak poptat netuším, v možná by kuchyni. věděl někdo Ale z jestli vesničanů. zániš nebo ok. prodáváš něco jiného, tak netuším. Ok. Bůh s tebou. Co s tebou? Neřekneš mi kudy odsud? Dobrý den.
Není tu někdo, kdo... Vyhládlo, co? Přijdeš s grošem. Šel bych za kuchařkou. Má dobrý srdce, zvlášť když přijdeš s grošema. Všechno ostatní tady ale zařizuje jistý Votava. Co vím, nikdo ho tu nemá moc rád, protože je protivný jak veš. Ale opravdu dokáže sehnat všechno. Viděl jsem ho u sípky. Poznáš ho podle toho, že je ti hubenej, jako by půl roku nejet. Lukýho otázkové okýnko nech až na závěrečný pokec. Tam to proberem. Je to celkem dobrá otázka, tak pak si ji proberem. Měj se pěkně. Momentálně jinak můj vzor je Jindřich ze Skalice. Zachránil totiž Teresku před brutálním humánským análním sexem. Zkusíme se pohádat s tím Radinem. Pojď, dostaň mě ven. Dělej. Potřebuju se dostat ven. A já zas potřebuju nový zuby. Skalice je u nás, u Sázavy taky. Pán Diviš Stříbrná zakázal Skalice. otvírat bránu a tebe zvlášť nemáme pouštět. Musím pohřbít rodiče, kámo. Moje matka s otcem zůstali ležet ve Skalici. Musím je pohřbít. Přece je nenechám psům. Je mi tě líto, kamaráde, ale nemůžu. Musíš přesvědčit pana Božka, nebo to vymyslet tak, abych z toho já neměl průser. Jinak to nepůjde. Co bys si představoval? Co přesně bych měl vymyslet? Vím já, nějaký převlek, abych tě jakože nepoznal. Když přijde jeden z nás, jakože talmberský voják, pořádný zbroj a helmě, no tak ho prostě pustím, to dá rozum. Dobře, po něčem se podívám. Pecka. Bůh Takže tě sehnat opatruje. zbroj. Co, aby tady ten šel do hajzlu, ale jak mě uvidí? I pryč. Ne, on se na mě ještě otočí. Zvláštní, jak nádherně couvá. Štípánu Stalmberka. Štípánu Stalmberka. Podková nejde ukrást pro štěstí? Ne? Odemčeno, ty vole. Nám to jde. Čepec, líme z hale. Krásný. Tady dole. Super. Máme nabraný. Takže to jsme hezky vyloupili. Můžu ještě sem. Jo. Čepec. Dáme si zbroj. Čepec. Červená košile. Límec kroužkový. Prošívanice. Kavice. Šlap. Varkoč. Že jsme ve zbroji. Hlavní úroveň. Se můžeme vylepšit. Asketa. Vydržíš o 30% déle bez jídla, ale jakmile se přejíš, budou účinky přejedení o 20% horší, ok? Když jsi špinavý, tvůj pachti o polovinu zvyšuje charisma při komunikaci se ženami. Bohužel se s takovým smradem těžko před někým schováš. Tvá dovednost plížení je o 30 nižší.
Přesumník. OK, čete, já si jdu odskočit. Pak vybereme nějaký teda ten upgrade. Ahoj, šurdo. Zdárek, jsem zpátky. Nech si, ty se tady rozjela.
žádný game over nás nečeká. Srát šel. Hele, když ti to řeknu popravdě, potřeboval jsem si prdnout a tak nějak mi přišlo, že by mi to hitlo trenky, tak jsem si radši šel sednout na hejzl a ještě, že jsem to udělal. Dobré, tak jo, co si dáme? Sratý do růžova. Noční tak, rychleji, vede naopak, kde se to nechci, pyžmot taky ne, tulák, vyrůstal si v drsných podmínkách, kvalita postelí na to obráceně, v horších postelích se vyspíš lépe, v lepších naopak hůř. Dáme si toho průzkumníka. To budeme podle mě ze začátku asi potřebovat. Mám ještě jeden ten. Víc toho mám. Aha. Všechny postihy k tvým vlastnostem jsou po propuštění z vězení o 20% menší, jasně. Divoch, mimo civilizaci získáváš bonus k síle, jasně, nelze kombinovat s prvkem měšťan. Ve městech a vesnicích. Jo, já mám spíš asi divocha. A nejde, aha. Cože jo. Tady mám ještě do síly bod. Co to je hrobář? Nošení mrtvých čel tě nestojí žádnou staminu. Méně zatěžuje. Vykrytí nepřátelských úderů štítem ti ubírá o 30% méně staminy. Já nevím, jestli chci bojovat se štítem, ale... Ale tak co, dáme si skálu. Nic víc tu není. Boj, ale... A ještě tu nemáme perky. Dovednosti. Taky nic. Bonusy, reputace. Talmberg 50, Skalice 93, tam je mi to asi k hovnu. Dobré. Inventář zbraně. Mám vesnický luk. 2 nekvalitní šípy, OK. Štít pánů Stalberka. Tak si ho dáme. Když už, tak už. A je to. Jsem připravený. Ukrát z koně, to mi asi tady neprojde. Dobrá. Zkusíme se odsud dostat ven. Mimochodem, krom toho sraní jsem si byl i pro pití ještě. Potřebuju se dostat ven. Tak to máš smu. Jo, takhle, no to by šlo. Ale jestli o mě někomu řekne. Napij se, no ještě tady mám šťávičku, pak tady mám birela. Teď z hradu